Čau Topek, já vás vítám a dnešní video. Na dnešním videu tak je tady jenom taková menší informačka, a to z toho důvodu, před chvíli jsem se snažil natáčet Scribble.io, jsme 0.18 a mistrem Štrudlem, absolutně se nám to nějak nepovedlo, buď to spadlo mistrovi Štrudlovi, nebo to spadlo mně, prostě bylo to úplně hrozný. Takže vám akorát řeknu menší informačku, a to, že celý prosinec asi vyjde jenom Studio Tour a bude velikánský silvestrovský speciál, který si určitě můžete těšit. Budu připravovat opravdu celý prosinec a myslím, že si to zaslouží určitě pořádný ohlasy. Každopádně nechám vás překvapit, co to bude až do Silvestra. No a uvidíme se tedy nejdřív ve Studio Tour, který vyjde tak 15. možná trošinku později, třeba 20. prosince. No a 31. prosince vyjde ten již zmiňovaný speciál a na něj se můžete opravdu ohromně těšit. Každopádně to už pro dnešek bude vše, toto je jenom taková rychlá informačka, abych to shrnul, takže celý prosinec prostě nevyjde žádný video, no a uvidíme se zase někdy příště. Zatím, čau čau!